děkuji moc, že tady můžeme skutečně setkání ze starosti. V zastupitelských lavicích Ostrovského městského úřadu zasedli koncem minulého týdne starostové měst a obcí správního obvodu Ostrova ke společnému jednání se členy rady kraje. Diskutovalo se o penězích na zahlazování následku těžby uranu nebo o možnostech zlepšit přeshraniční spolupráci záchranářů. Ostrovské vedení města potěšila informace hejtmanky, že se během Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech bude některý z festivalových filmů promítat i přímo v Ostrově. V této souvislosti požádal starosta Josef Železný zástupce kraje o podporu tradičního festivalu Oty Hofmana.